Dan Baron. Teď jsem hned po náhozu chytil cejna na N1. A celkem slušný, jo. Má zdejší poměr. Takže 30 cm. A zajímavý bylo, že to spadlo rovno na dno, ale tam přišel záběr, jo. Krmítko se ještě ani nevysypalo. No teď tam drželo trochu díl. Máme karase stříbrňáka. Ten taky s náma půjde domů. Na salátek. Je to škodná, dneska mám čas, mám dovču. Tak se s tím můžu pepat. Páně, když bude jenom tak jeden, tak ho dám do brazáku. Až budu mít víc, tak ten salát udělám, že jo. Z jednoho to nemá cenu. Nebyl se ty pečenáče. Ty byly vynikající. Nepůvodní druh se musí likvidovat. Takový je karas. Tak jo, dáme do bezdívku. Jdeme pokračovat. Teď jsem měl brutální záběr na ten metotýd. Tak už jsem myslel, že přehodím, protože tam ležel dlouho. Bez aktivity. Úplně mi to divně sebralo prut. Tak uvidíme, jo. Zase nám povede kapříka vytáhnout. Bere teda. To je divo. To je divo. No nejvíc mě těší, že si zachytávám a kapraři naproti jsou od rána bez záběru zalezlí v bivaku a chápou. Pruty nahozený a jo, jsou lidi, co sem jezdí jenom trávit čas, no. A ne ho aktivně využívat. To se drží v proudu ta ryba. Jde proti proudu pomalu. Tohle to mám rád, když je ryba proti proudu, tak je pomalu. To většinou značí pěkný úlovek.
Ne, Jáček si jenom přede. To právě nevím, Míšo. My to máme sebralo prud z ruky. Zase na rybičku nebo na co? Ne, na palety, chytám metod feedera. Jo. Na infinitáky. Je to je ta barvička, jak jsi říkal, ta zelená. Jo, zelená. To by mi to pasovalo kodě. Jako celou dobu to nebral, ale musel se zvednout voda, že jo? Nebo zvednout, vrátit do normálu. Ty si to nahrávat? No, budeš na videu. Budeš na videu. Můžeš zamávat diváků. Ahoj, zamávám divákům. Rozmočil jsem peletky vody zelené jedničky do PVAčka, co jsou. Tak ty zkouším. Tak na mě to bere furt, jo. A tohle prutě mám halibutky s kořeněnýma játrama. Tyjo, to vorádno, vidíš ty bubliny. Bude to sumec ještě nakonec zase se zvenc. Chceš vytáhnout na druhý? No, když tě tady mám, tak bych se tě mohl využít. Možná ne. Moc daleko to není. Mám zamotaný, jak co bych tam chtěl chytat. No zase taková obluda to není, podle toho stínu pod hladinou. No ale to bylo jako dobrý. Ale tak vlastně pěkně. Ty vole, tady ty místa, vole, mám nejradši, když takhle vidím ty šupiny všude. Ty? Ty vole, ty plácty. Musel se někde oškrábat sám duši. No můžeš brát o tohle, to ne? Už myslíš, že jsem si to dělal v železný, že? Proč myslíš, že tam je ten mrošt? No to jsem měl šupiny až ve vlasech, ty vole, to jsem musel jít koupit. Ty kdyby to byl tlouž, byla by to větší prča. Ty, ty si to by byl návod znak, ty jo. Myslím, že bych byl udělal se nový rekord český. Ty mě překvapila ta potice, ty jo. Tam měla fakt takovou úplně zlatou barvu. To jsem ještě neviděl. Ty si dal už držák na GoPročku i na to, jo. No. To jsem si dělal, chtěl jsem udělat záběry právě při podobírání, akorát, že mi vyplivla baterka, že? Nemám, nejsem připravený. Nejseš jako bohouš. Nejsem, no. To bude slušnější kapřík. Na muškařkej háček, jo. No od kdy to stojí 150 korun ten háček. Já jsem jich koupil 25 za 0,90. Kát není teflonovej. To je asi jediná i rozdíl. Co to budeš, aspoň 60? Nebo nasraná, vole? Nasraná 40. Budu nasraný já, protože mi to se vzal do studíku. Nasraná 50. 50, ty vole. Není. To je 60. Myšáku. Něco je podobného jako ten Sandor včera. Proto... Ukážeš to diváku? Ukážu. Ukáž. Já si vezmu katu z kameru, můžeme ho změřit. To je krásně barevný. Pěkně tmavý. 50 má to to očko, to, ne? To je 60, myslím. 60. 50 má. 50. No. 50 očko a muškařský háček, jak drží. No mě vyndám, no. Natočíš to? Jdu na to. Muškařský háček. Tyjo, to je černo. Však neprdelník. No tak on je trošku přesně. 60, povídám. Povídám, 60. Tak to je největší kapr na feeder.
a má ještě vyrážku 30. Na žábra. Tak to vrátíme. Kořeněný játra. Vychutnali. Tam ješ. No je to. Měla aby to. Tak jo, bando. Tak jste právě poznali mýho nejdelšího kamaráda, ještě tak řeknu, s kterým se znám už přes 20 let. Míšu, shodou okolností. Je to člen teda Infinity Bytes už delší dobu. To je teda kaprař. Takže jste nás poznali teď dva. No a k tomu kaprovi tady je krásně vidět rozdíl mezi domorodým kaprem, který se v řece vytřel, a nebo tak vytřel taky, protože měl třecí vyrážku, byl to mlíčák. A mezi kaprem nasazeným, který ho máme ve zírku, jak jsem ukazoval, no, což jsou většinou ty vysoký, takový vybledlý ryby. Tyhle ty tmavší, nižší, nízký, bývají většinou ty ještě echt labský kapři, co tady bývaly kdysi dávno. Ježiš, to vypadá jak sazani, ty byly nádherný ryby. Taky proto jsem mu pustil, protože ten kapr byl v nádherný kondici, nepoškozený, jo, žádný roztrhaný ploutve. Prostě domorodec, jak se patří. Taky mě pěkně povodil. Zabral nám nakořeněný játra na tom method feeder. A to je asi tak všechno. No. Pak, až si dám polední pauzu, tak vám natočím detailu ty háčky, co používám na ten method feeder, ty muškařský, protože je zbytečný utrácet peníze jenom za nějakou značku. Jenom za jméno, protože to jako ty háčky jsou ve stejné kvalitě nejsou, protože rozdíl tam je, že ten kordiácký, karpraský nebo tyhle ty většinou speciály jsou prostě už dneska teflonový. Tohle to je prostě klasický háček bez teflonové úpravy. Ale na škodu to vůbec není, ba naopak bych řekl. Aspoň ta špička díl vydrží ostrá. Jakože fakt ostrá je. No, ty muškaři to mají prostě vymakaný, že? Jau, a teď si ho mám ve stehně. Tyho prčic. No, trocha krve. Tak vidíte, že chytá. Chytá všechno, i mě. No, prostě není důvod měnit, že jo. Takže vám ukážu detail. Řekneme si, i kde ho koupit. Nebo kde jsem ho koupil já, aspoň. Prostě nádherný kapřík, no. Dneska berou, dneska už mám asi pátýho kapra. Je vidět, že asi buď to byli, tak to bylo, aby bez proudu, tak nebrali, i když jako jsem pod jezem, jo. 200 metrů nějakej. Tak se divím, že tady v tom vedru nebyli, ale spíš byli podle mě stažený dole na tření. Protože jsem byl jedno brzy ráno jednou vláče, tak jsem je tam viděl, jak tam mlátěj. Takže to byl asi ten důvod, no. Proč se jim moc nechtělo brát. A oni tam násaďáků, oni se prostě stárnou s těma velkýma kaprama, když se třeba nevytírají. A prostě tam jenom oxidujou, no. Než to tak vezmu. Prostě se jim tam motají. To jsem ho chytil, hejte, 15, ani ne 15 metrů od břehu, jo, s tím metod krmítkem. Takže vidět, že se slušný ryby dají chytat i u břehu. No nic, tak pokračujeme dál v krasojízdě. Jinak ty paletky je třeba kontrolovat.
nějak furt pracujou, že jo? Když nevysychají tak rychle jako kmítkový směsi, ale pořád pracujou, takže je lepší to zkontrolovat jednou za čas, po případě trochu dovlhčit. No. My jsme tím vzděláváním probudili kapráře na druhé straně, tak koukají, kde se to probudili. Tak jo, jdu chytat dál, nebudu kecat zbytečně. Vyzvolávám zase nádhernou potici. Mezi těmi to zabralo. Teď nám je to nějak na druhý prut. Tak už mám jednu nádhernou potici na method feeder. Druhou na klasický. Tady na tom druhém prutě je co? Je tam něco? Je tam nějaká čudlička. Je tam cejnek, skláček. Takový je skláček. A metodák. Tam s ním. Se podívám tu nádhernou potici, tyjo, ty jsou fakt dneska nádherný. Dneska to fakt bere, tyjo, já jsem z toho úplně nadšenej. Je 10 hodin, jsem tady nějaký 2 hodinky. A těch ryb jako, neskutečně. Já už, mě dojde za chvilku kapacita v kameře. Abych to měl všechno točit. Kapři, tyjo, teď už mám asi 10, tyjo. A tyjo, ty krásný bačkoráčky. Tak, lepší tam vždycky také hodí v létě po hlavě a chytám na molu, jo, to voda je pode mnou 30 čísel. A taky tam tu rybu vždycky hlavu napřed trošku nasměruju. Tak nabere kyslík, protože ta voda je fakt prohřátá a tím rybám to nedělá dobře. Takže budeme chytat dál. Tak lidi, teď nastala komická situace. Mám na obou dvou prutech kapry. Jednou jsem zolával na N1. Mezi tím teď přišel, než jsem toho jednoho dostal k molu a podebrání, tak přišel na method feeder. Prostě neskutečná chytačka dneska, bombastická. A jen tu, že máte kamera takovou kapacitu, bych vám stihnul všechno natočit, jo, protože to je fakt... Tyhle ty dva, to si 12 kaprů. Říkal jsem tady od 7:30, jo. A je. Když se podíváme na hodinky... Je 10:45. A mezi tím ještě plotice, cejni a tloušti, asi 5 tloušťů a jeden už je ve stulíkách. No nic no. Musíme to nějak vyřešit. Tady povolíme brzdu. Ať se jezdí. A tohle vytáhneme. Zatím těžko říct, jaká montáž je lepší teda. Jestli method feeder nebo klasický fín. Dneska přijde, že to spíš o ty nástraze a že jim víc chutná ta N1, jo. Ale jako co mě se pocitově zdá lepší pro dnešní situaci, na to lepší chytání, tak je asi ten klasický feed. S tím dalším návazcem. Že se mi s tím pracuje líp, ale to je jenom můj osobní pocit, na těch rybách to vidět dneska není.
Teď bych uvítal toho Míšu, kdyby tady měl. Ale on jel pryč zrovna. Takový na dublik. Já vidím, že tu kapři jsou. Berou, mají hlad, ale prostě... Co to dělá svoje, když trošku zaprší a vrátí se řeky do původního stavu? Do proud, ze stavu sucha. Prostě ty ryby začnou reagovat. Tak pojď už. Ještě tam máme druhýho. Nemám čas se tu tady hrát. Tak. Asi taky krásný padesátníček kulatý. Na N1. Prostě numero uno na labe. A druhý už si bere scívky, ten bude někde daleko, tak rychle. Ukážeme. Ukáž se na kameru. Rychlá pouštička a jdeme na toho druhýho prda. Ty jsi odjel až, odkud tě budem tahat. To by mohl být rychle unavený. Mohl by to být rychlejší. Zdolávačka. Kapraři na druhý zranění pozoru. Ty ze mě nemůžou. Ty ze mě nemůžou. To je menší kapřík, ale je. Na to jsem dostal asi žijadlo. Všichni míří pod loď a já mám zrovna spuštěný motor. Tak se bojím, aby se nezamotali do vrtule. To je špináček menší, no. Je vidět, že ty peletky nebyla dobrá volba. No vůbec, když si řekneme rozdíl mezi... Proč zrovna používám pelety, jo? Když bychom si měli říct ty výhody a nevýhody. Tak si řekneme, že pustíme toho kapříka. Se nezdržujeme. Tak. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Ty jsi taky krasavec. Tak to spadá na srázáčku, to jsou kořeněný játra. Háček na mušky sedí, nebo hejbá se. Je v pořádku, bohužel to nejde říct o návazcích, který trpí teda. Po těch 12 rybách už jsou prostě zlikvidovaný. To chytal na 20 návazec. Tak, taky vypadá ten druhej. Tak ho pustíme. Tak, jak jsem tady říkal, my jsme si měli shrnout výhody a nevýhody mezi mladící směsí a
planetami, tak bych začal asi výhodami. Výhoda je, že ty planety nelákají prostě tolik menších ryb. Další výhoda je, v proudu se držej poblíž háčku, nesplavujou se tolik jako kmítková směs, ta se hrozně vymývá, protože je tvořena ze menších částí. A podél háčku vám zbyde maximálně nějaká hrubá složka, kterou se tam přidáte. Za to, když použiju do toho krmítka tyhle ty palety, tak tam mám jenom tu hrubou složku kolem ty nástrahy. Další výhoda jsou tvořený taky hodně více z masových částic než krmítkový směsi. Tam byste museli šáhnout maximálně po metod mixe, které jsou víc dělané na masové bázi. Ovšem, tam už ta cena se vyrovná těm paletkám většinou. A další obrovská výhoda je, že jich spotřebujete i méně než ty vnadící směsi. Pro představu rozmíchal jsem tak zhruba čtvrt kila těch paletek a pořád mám na co chytat. A to už mám, tak říkám, ryb nespočítaně. No a nevýhody, to mě snad napadá, akorát musíte myslet dopředějc na to, že půjdete na ryby, abyste se zavčas připravili. Ta příprava zabere trošku víc času, jako u vnadící směsi. V zimě rychle rybu přesytí, takže to, jak říkám, spíš nástraha jara, léta, prostě ty větší aktivity ryb. A druhá nevýhoda, další nevýhoda může být trošku vyšší pořizovací cena. Ovšem, ta je vynahrazena právě tou menší spotřebou zase, jo. Takže ono tam v finále s těma vnadícíma směsma je cenově tak stejný. Kouká mě dochází druhá baterka, tak já se zatím loučím a když tak přinesu fotky a uvidíme se na druhém kole večer. Teď si dám pauzu odpolední a večer půjdu pokračovat. Tak zatím ahoj. Vydrařím, ale 11 hodin dopoledne a na N1 se objevil takový krásný 70. kapřík. Jeden z mnoha. Dneska už je to 13. ryba a nechci jít ani na oběd, protože to fakt bere neskutečně. Jdeme pustit. Stop. Tak, dopolední lov máme za sebou. Bylo to teda neuvěřitelně. A 13 kaprů mluví za vše. Od 35 do 70. Ten 70 na feeder, teda to je už bomba. Jako na řece, to je jako paráda. To už počeší. A já jsem to zbalil, dal jsem si samozřejmě v oběd. Teď nechávám mě řádit čluny, rekreanty, mají taky svůj prostor na vodě. A budu muset vyměnit návazce, protože ty dostali za svý a jsou zkroucený různě a unavený. Vyměním i háčky, to dělám po každý lepší chytačce. A další věc, co ještě změním, tak je, že převážu ten Method Feeder na klasiku. Prostě nějak mi ta klasika se dělá dneska víc. Když to mohlo být tím krmením, ale prostě mi letos ta klasický feeder s tím dalším návazcem sedí víc. Takže to předělám. A je na čase, abychom si řekli něco o paletkách a o jejich přípravě. Já si dojdu pro misku a povíme si to. Tak. Prakticky vlastně používám
teď už 3 druhy peletek, byly to jenom dvoje, teď už 3. První z nich jsou klasický Halibut pelety, jaké známe všichni od Kopenců. Je to vlastně všechno přebalovaný Kopenc, co se tady seženete. To jsou jediný originály, pak jsou různý halibutky levnější. Třeba to už si většinou ty výrobci dělají sami, ale to už nejsou klasický halibutky, není to originál. Ty halibutky používám vlastně ve třech průměrech, 4, 6 a 8 mm. Použití podle cílové ryby, podle ročního období a co se velikosti týče. A taky podle síly proudu, takže když půjdu třeba chytat v zimě a ta voda nepoteče, nebo brzy z jara a nepoteče zrovna ta voda, tak si vezmu 4 mm paletky. Když budu chtít trošku zvětšit rybu, tak si vezmu ty 6. A teď v proudu, a nebo při selekci velkých ryb, používám klasicky 8 mm. Lze je použít i jako nástrahu, klasicky do gumičky, nebo jsou-li s dírkou, tak na přívěs. Ale říkám to, spíš jako tu nástrahu bych teď volil větší, třeba jako 15, 16 velikost. Tak to jsou halibuty, používám jak tyhle ty černý, tak i teď tady zrovna nemám ty Robin Red, nebo jejich mixy. Druhý peletky, který jsem hodně často používám, nebo používal hlavně v loni, teď je teprve budu používat, protože jsem se konečně stal k vodě. Tak jsou tyhle ty Method Feederové peletky. Od Infinitáku, tohle je zrovna příchuť jahoda ryba, takže taková ovoce. Výhodou těch paletek je, že už se nemusí nějak extra připravovat. Už jsou předvlhčený. Když je zmáčknem, tak drží tvar. Samozřejmě tohle jsou čerstvý paletky. Čím jsou budou starší, tak můžou pracovat na krámě. Nebo tak u nás v tašce, takže ta náplň jako bude vysychat. Není nic špatného si třeba před lovem ještě rozprašovačem nebo trochu vody dovlhčit. Vůbec to není na škodu. Tyhle pelety mají výhodu, že jak říkám, už jsou prakticky připravený. Velmi silně voněj. Jsou doplněný už aromatama a jsou vlastně naboostrovaný už. Takže netřeba nijak zvlášť dobustrovávat. Já pokud chci si nějak u nich zvýšit atraktivitu, tak je buď to ještě navlhčím, buď to ovocný třeba melasou, CSLkem, a nebo pak ty masové příchutě tekutými játry. Ale říkám, není to třeba, už jsou velice silně aromatizovaný a připravený. No a vlastně třetí peletky, který jsem používal i dneska a který už potřebují teda trošku přípravy, tak jsou tyhle ty PVA peletky od Infinitáku taky, a ty už je třeba si trochu připravit dopředu a my si teď ukážeme jak. Takže první věc se budu potřebovat. Si vás nakloním, jak to vidíte. Takže si vezmu misku, do které si dám požadovaný množství pelet. Stačí málo, tak pojďme. Je to, vezmu tak třeba 2 hrsti. Je třeba víc. Jako ty pelety už jsou aromatizované taky sami o sobě. Nebo by třeba nemusíte je vylepšovat nějak zvlášť, ale já se ještě vylepším, a to stejným jiným boostrem N1. To znamená, že to takhle
Nacákám lustrem. Jo, stačí kapička, tak aby byl navlhčený. A teď to promíchám. Tak, oni se nám takhle bobalej. Vidíte, že už jsou celý bobalený tím boostrem. Teď to nechám chvilku takhle zapít, ty peletky. Mezitím, když mám ten booster odevřený, tak si vezmu ty dumblesky. Ty se tam už prodávají naboosterovaný, ale platí to samý jako o těch peletách. Jo, když je koupíte čerstvý, většinou když jsou taky... Je tam ještě vrstva dipu. Já už je mám rok, takhle v tašce. Jo, zbytky dipu tam jsou ještě vidět. Ale ty pelety už to většinou do sebe vsály. Takže se tak ještě trošku oživím. Stačí taky pár kapiček. Jo, ono to budeme dělat častěji. Bych si ho tam nalil hodně, mohli už by se třeba rozmáčet. Takže pár kapek. Pro oživení, pro klepů a paletky jsou jako čerství dumblesky teda. Krásně voněj. A to máme oživený dumblesky. No a teď co s těma paletama. Jedna možnost, vezmu obyčejnou vodu a zaleju je vodou. Já teda používám, jak jsem říkal, ten vývar z kukuřice, který mám také ve flašce stočený. Takže protřepu. Trošku už nakyslej a ty paletky zaleju vodou. Kolik paletek, tolik vody prostě. Jedna ku jedný. Takhle jakoby potopím. Jo, jestli to je vidět, bude vidět. Prostě ta hladinka, jsou prostě potopený. Nejsou úplně pod vodou, ale ta hladina je na výšku těch pelet, takhle. No a to je všechno. Teď to nechám, aby se to všechno vpilo do sebe. A hodně ty peletky pak budou krásně držet v tom krmítku. To je veškerá věda, takhle prostě připravuji halibutky. A to je vlastně všecko. Nezbývá než počkat, zatím si vyměním ty návazce. Převážu ten jeden prut a půjdem k vodě. Tak zatím.